Dobrý den, všem přeju krásný svátky. Musím to říct všechno v rychlosti. Napsal jsem status na Facebook, abyste tam psali slova s vánoční tématikou. Vy jste to tam všechno napsali. Já jsem to zkusil a problém je ten, že se to prostě zkrátka nevešlo, protože těch slov je moc. Já to zkusím celý ještě jednou takhle vzít, srazit, aby to tam fakt bylo všechno po pořadě, jak to tam je napsaný. Pojďme na to. První slovo to je ořech. Za všechny, co tady psali, mám ruce nahoře. Co večer dávají, takže bracho, to nevíš ty. Řeknu ti, že večer dávají zase pelíšky, ať máš doma byt, anebo klidně domek. Řeknu ti, že můžeš oslavit teď svůj stromek s rodinou, dát si klidně brácho kapra. Musíš to tam i s kostma do krku nabrat. Dárky a láska, všechno je to skvělý. Večer ti může klidně opadávat hmelí. Já jsem ten, který mu bude padat řízek. No, potom cukrový a pak budu mít žízeň. Chápeš, vezmu si všechny svý koule. No, budu pořád řvát, oh yeah. Vezmu si klidně brácho rododendron, což je kytka, a já jsem v ní jak démon. Jdeme dál, tam je další slovo rodina. Řeknu ti, že kámo, pro Grinche to vždycky začíná. Když vidí dárky, tak si zařve pohoda. Ukradne jeden a potom si pustí za sám doma. Vánočku si dá klidně s Ježíškem. Já ti řeknu dneska, do bytu nalítnem. Ty si budeš myslet, že máš klid. Chápeš, když mi tam přijdem, nemůžeš zastavit. Bramborový salátky, taky pohádky. Řeknu ti, že máme rádi kapry a taky mrazí. Díky, žlučníkový záchvaty, zlatý prasata. Řeknu ti, že tohle to je jasná věc. Ponožka je věc chlupatá, kterou dostanu možná dneska večer. Spadne na mě hvězda a pak bych brečel. Chápeš, já to zapiju a dám si rum. Vánoční pohoda, zábava, to je fakt, takže čum. Takže Kadaň, Klášterec, všechny lidi tady zdravím. Řeknu ti, že trdelník zase do sebe připravím, jak napsal Luboš Šíra. A potom další krahujec s bramborovým salátem, to je falší. Já totiž krahujce brácho nejím, pustím si radši pohádku a potom se zhulím. Ne, já už totiž nehulím a řeknu ti, že to je jasný. Jsem rád, že jsme se pohnuli tak, že jsem všechny ty slova poslal. Všem přeju krásný Vánoce. Jste skvělí. Díky za asistenci. Nazdar.